Alebo zistíme sa? Ode, príď, za chvíľku to vybuchne, ode, stačte sa. Ode, príď, všichni. Jeden ho utek. Prý, já jdu dom. Jo, on utek. Organizace
rozdal si úkoly, na to navazuje tá metóda stát, že si vedel, co to je, jo, že nejakým způsobem rozdávali ty kartičky, jo. Těžko si to potom hodnotí, jestli opravdu byl ten nebo ten, jo, ale udělali jste tak, jak by to mělo být. Reakce na komplikace během zasahu, došlo to k nějakému výbuchu, jo, vyhledali ti hasiči, začal stresovat velitel jednotky, jo. On vám možná řekl, že mi není v pohodě, ale nakonec byl v šoku a prostě šel, to neznamená. Bylo to, jako mluvil z cesty, nevěděl, kde je. Čas jste splnili, jo? U mě dobrý. Takže to pojďteš. A mohli jste tu hysterku ještě zabavit, jo? Třeba dělá se to, že to si jde na té práci, jo? Ano, ano, ukazaj si. No, mohli by si mohli dát. No, na 90% tak funguje prostě, že oni, když jim dáte práci, tak oni se zabaví a se uklidní a máte klíče. Takový pro vás, že? Protože vás protravovala. Jo, a tak dále. A je to taková rada. Jo? Tak můžete jít.